Jdem obchody, jdem obchody. Proč? Ne, to bají tip, ty vole, to server. Ježiš, on fakt padal obchody, ty jsi retard. Kam tak zdrhej? Zabij ho, bus. Nemám, schovanej. Já ho zabijem. No, však si go. Mně je jedno, však vidíš, ty máš šempa. On nemá ani šempa, to je jedno. Umím, Starly. Já zabila jsem go. Běžně tam, mám nějakou šempa. Ty zasranej kokote. Já mám jenom jednička. Preži, booste, preži. Já běžím, i Starly. Já taky běžím. Já se běžím. Hej, kamale, hitně tě. No tak já jsem nemířil. 20 tam dobílej. Please, ale vede na hit. 21, vibe. What? Oh, shot. Just kill him, he's one. Tak ti ubere booste, tak si bot. Myslím, že mě ubere, když na mě jenom čeká, vole. Komu? Hitují mě ze startu. Ok, použij všechno do sláty, koko, to je vyjebané. Budeš mě něco přebitý? Za 20 shieldy, pičo. Ježiška, mě navlítí, co všechno musím vejsnout. No jdu teprve. Tak mám zobrať, aj to nejde kam. Já ho vezmu, jestli chceš. Jo, ber. Mám haj, A zas, a teraz. 50? To je kren jeden hrozně low. Ok, jde se tady na haj. Mám haj, ne, jo, no. Fajti se mnou haj. Já mám ho. Máte minička? 50. Mingde se to. Tak čo dole, poďte za nimi dole. Podkopávaj to. Podkopávaj to. Jo, ja som dole, už poďte. Jaký? To som lejzol nimi. Kámo do piči. To sú ti z toho Starka. Oni sa tady healujú. Poď in. Ledi, poď in. Jdu in, jebu to. Krekli. Dead. U mňa zase dvaja. Nemôžu, Starle, nemôžu. Oni strelili místo tebe, chápeš? Dobre, poď sem, pohoda. Booste musíš, chillovať booste. Chilluj booste, 5 sekund ešte. Máš nejaký healy? Mám jedno matro, medkit. A musíš matro? Toto ani naše nad nami. Jeden dead. Poďme to. A měl úplnou píču, kámo. Taky mám, no. Ježiš, ten kámen. Vzal jsem z něho 0 matra. 200. Šel bych dál, kámo, legit bych šel dál. No, my musíme boxovat. Minus to. Pojď, replay jsem ho. Jde. Za bossem. Už jenom jeden. A co ten další tým? Jdem go. Jde. 1v3, vyhodl si. Ty? Ale oni kempí na TT, vole. Jdeš? To je fakt, chcete pušnout, kamo nad něma jsou tejpci. Máme nič, bro. No už na nás šumí. Já budete prostě box fightit z nimi. Už jsem ho replacenul. Takový věc. Kamo, odletěl do piči. A jeden je dole, oni jsou split. Tak ty nahoře musíme. Ne. Já bych fightil ty nahoře, jestli budou mít zónu. Já mám shockwave. Shockwave na hlavu a vyfightíme. Nevím, mám 300 matra, čo je moc. Já mám 500. Aha. No, sorry, dobrý editek, bro. Nebojím se vůbec. Já taky ne, proto asi to editu. Mám se HPček, ale rozhodně. Oni tam mají zónu, abych legit pušil. Já musím, ano. Piči, jo tam. Tak čo jiné, mám tam na ně shockwave note? Ještě ne, wait, jak budeme mi close. A na koho, napravo nebo na levo spíš? Napravo, ne? Nevím, napravo, no. Řekni, kde já jdu. Teraz, ty go skoč. Mám? Jeden push, starý. Ne, ostaneme asi tu. Kreklej, jeden kreklej. Pakit možno takoho zabijeme AR-kom a to tak nalutíme, zostaňme tu. No, jako já když se dívám, mám 5 FPS, takže nevím, no, jak já někoho... Taky, já taky, nevím, jak někoho jako chci vybeamovat, no. A
já že na čas fal hrál za nadu. A máš na oboje demky? Mám pada extra. Na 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 na, mám 600. Aha, tak aj mne hoď, také. Nemáme snipu asi niečo? Na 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 na. Potrebujeme mám 5 FPS, ja sa chcem. Hej, toto tí dvaja tým. Si pamätajte si to, do tývých sme. Jeden už ide, poďte, poďte. 24. No, 3 hity, 3 hity, krek. Kam to jak letí, ja zrovna přebijím, ale. Tu, na tých sa zamierte, tu dole. Poďte, poďte, čo mne jde, si niekto nedá bounce pad a shockwave. A toho musíme totálne vybímovať. Ani jenom shockwave, jo, kurva. Ne, pozeraj, ty typci. O, ide ďalší. Groot, 30. Kam tam? Jo. Plave, krek. Jo, ja, to bychme mohli zabiť, poďme. Krekli další. 20. Komu on je v křoví jeden, mne přijde. Není. My máme hajka možná. Máme, ne možná, vole. Ale jako jestli teďka nám jde zóna. Jo! Big chillin'. No ale ja nemám na to matra. Ja mám 1000 matra mám. Tak to budeš stavieť, no. Kámo, to by tak chcelo tako zabiť pod nami a refrag a ísť naspäť na hej. Bieži. Hej, tebe, krekli. Hlava do 50, kamo, 50 do výlek. Hej, bachlani nás podkopávajú. Ne, dobre, ne. To nemôžu podkopávať, ne, do piči. Neviem, ja nemôžu strieľať všechny. Shockwave-o, kámo. Uj, jak rýchle letí. 26. Bacha. Ja som vedel, že... To fakt jako podkopal někdo. Bacha, oni krenkujou. On je nad nami. Já shockwave mnu na haj. 100? Shockwave mnu na haj, jdu na haj. Mám haj, kreklej. Nemám haj. Ty píče, tam jde hodně. Au. Já nemám matra. Já jsem v zóně bez matra. Já nemám hápka. Tak ty ne. Stále máš něco na movement? Já jsem skočil úplně dole a nemám absolutně nic. Já do borcovi stopade. To nedá stavět do píči. Puste, já jsem nad pod tebou, já potřebuji mapu. Mě to nestaví, kámo. Kde jsi? Nemůžeš jít za mnou nějak, jako už taky nemám nejvíc. Hlavně mám 5 FPS, jakoby, no a dostám fokus. Cyker, jo, kámo. Víš, a já předtím ti se dal stopade, kámo, mě prostě stopná, to je hodně. Chcete někdo umřít do piči? Za každý tím tomu máš placement. Rád by, kuro. Třeba někomu jít do boxu. Tady to patrá. To ti jebe na tu hlavu, kámo. To ti jebe, ne? Opaď! Tady je týpek, který jsem nalitoval předtím. Nice! Insane! Meničko máš, pojď. Ne, neskáž někde dole, tam je veľa ľudí. Ty si už stane, najdi si dobrou pozičku. Já se snažím. Jo, bacha, to je moc lidí pred tebou. Já to tu chci zrobat. Pojď si dělej boxy do zóny, máš strašně moc matra, ještě skamení stav. Ne, ser na to, které celé tři. No, že já musím někam jít do píči. Kámo, tady na mě čeká do píči, běž do zóny. Proč bys tam čekal, kámo? Ale 7, jo, ale